Na startu připravená další dvojice a my vidíme v nádherném dvoulitrovém Fordu Escort MK1 Tomáše Engeho, který je připraven do svého souboje s Vladimírem Bergerem, Nestorem české rally, závodníkem, který vůz Škoda 130 LR zná doslova na spaměť. Aby taky ne, už ho v tomto závodním stroji nějakou tu sezónu vydáme, ale není to jediný stroj, se kterým tento závodní rok. Už zmiňovaný favorit Rybouka také uměl jezdit hodně rychle, stejně jako například vůz Subaru Impreza, který provětral v roce 2012. Nebo Mitsubishi Lancer Evo 10, který bohužel pro poruchu spojky nedokončil v roce 2011 rally Bohemia. Mohli jsme ho vidět ale samozřejmě i za volantem úzkého kitu Škody Octavie, závodní stroj, který s jednou poháněnou nápravou, se kterým bojoval například s Václavem Donátem v rámci českého rallyového šampionátu a vždy to byl krásný pohled na tento úzký kit. A Tomáš Enge teď vyjíždí ze zatáčky, jako by nebylo zítřka, jako kdyby nepotřeboval šetřit pneumatiky a bohužel to trošku přehnal a trochu se nám tam přetočil. Tak tam teď ztrácí cenné vteřinky, je mu to jasné, ale touto jízdou se určitě snaží odměnit všechny diváky. A je vidět, že i první generace Fordu Escort, stejně tak jako druhá, Tomášovi doslova sedí do ruky. Neuvěřitelně. Tak teď opět obdaroval diváky. Jezdem do levé zatáčky a vidíte, že tady se na čas nejede. Tady se na čas nejede. Tomáš se nás hlavně snaží bavit. Zajímalo by mě teď, jaké pocity jsou v hlavě Michala Lekrta, který je majitelem tohoto vozu, když vidí, jak ho Tomáš drží pod krkem. Teda teď nemyslím Michala Lekrta, ale jeho závodní stroj Ford Escort první generace. Každopádně krásná podívaná. Tomáš Enge, další nádherný smyk. A jenom přehoupnul svůj závodní speciál do další levé zatáčky. Před ním je ale ještě relativně dlouhý úsek. Snad to jeho zadní pneumatiky přežijou a hlavně snad ho Vladimír vidí. Tak teď se nám z toho stává takový pěkný okruhový souboj, kdy Vladimír Berger pronásleduje Tomáše Engeho. Tak doufejme, že to neskončí nějakou zkázou, že by pak oba litovali. Každopádně Tomáš Enge baví všechny diváky v Sosnové. Sledujeme souboj o třetí příčku. Právě ve dvojici Tomáš Enge, Vladimír Berger. Vojta Štajf s Jirkou Navrátilem se to ještě ve finále rozdají o první místo, ale k něm se dostaneme až za malou chvilku, protože teď je tady neuvěřitelná show a pojďme je oběma zatleskat. Podání Tomáše Enge a Vladimíra Bergera. Posílá svůj stupňák do hodiny, aby se po driftersku rozloučil. A Tomáš Enge, i když byl vyzván k tomu, aby opustil trať, pokračuje dál ve své exhibici. A stejně tak je Vladimír Berger. Tak přátelé, tohle je to správné setkání mistrů. Ještě si určitě všichni pamatujete na krásný souboj Slávka právě s Tomášem, kdy si kluci nedarovali ani metr, tak už jsme v cíli. A krásná exhibice v podání těchto dvou soutěžáků je za námi.